Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Hypnóza. Účinná, ale nezázračná. Hypnóza je druh psychoterapie, která se používá k léčbě neurotických potíží. Lze ji uplatnit při odstraňování stresu, závislosti, zvládání bolesti či jiných neduh. Pokud vás těchto pár informací zaujalo, můžete si více přečíst na našem webu. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem. Hezký den.